Seznamte se prosím, to je Margot, roční samice velblouda dvouhrbého, která v těchto dnech přicestovala ze zoo Praha do olomoucké zoo. Samice se nejdříve musela řádně seznámit s ostatními svého pohlaví. Velbloudí samec vstoupil do výběhu až o den později. Podle chovatelů se mají všichni spolu dobře a velmi záhy našli i společnou velbloudí řeč. Poslední mládě velblouda dvouhrbého se v zahradě narodilo v roce 2020. Olomoucká zoo chová velbloudy dvouhrbé už od roku 1958.